Tak jedu, točíme. Připraveno. Ty vado. Trošičku jako velryba. Trošku jako velryba. Taky babi. Co tam děláš, Peťo? Běžte, vezte někdo na ten banán, aspoň ne, ať mám co točit. Na banán, Zdeni. Se ti líbilo, vej? Ale já tam mám ten foťák za sebou, ty tam můžeš točit hodinu. Jedem, teď mi to už natáčí, šupem. Ty máš banán. Háje, babi ještě prozvěru kolena kyčel. A ty se jak ujízla. Počkej, Peťo, na banán, pojď. Peťo, na banána dělej. A vždycky převíc. Musíme vylez víc nahoru. Mami, já jsem taky na banánu. Mami. Ty. No, ty můj banán, to je dobrý. No. Peťo, ještě jednou. Ty nevyvažuješ, ty se ještě vrací. Ty jsi jak žába na něm. Co? Vyskoč na to ještě jednou. To bylo hezký. Nebych to volný žába. Ty se. Ty mozo. Jak se usmáli, to je super, to jsem dělal. Ale prvé hodil takovou hezkou tlamičku, ne? No, to bylo hezký. Dej to tam na to, na... Pojď na to a já půjdu tebe. Tak jo. Máme zvěru polohy. Musím natočit něco to, Moni. Něco pro Zimbouše musím natočit. Ne, to se na to... Jsi to chtěla si přifouknout. To nejde. Počkej na sluníčku. Ale ty nehyně stanu, to tě varuju. Co? Co udělal? Ty jsi to nezastavil? Nezastavil? Tak. Koho? A tak, ty jsi mě šprotnul. Musíš vydařovat, když si dovolá. Počkej, co držel jenom klíště. Dej někoho pak. To neuděláš. Mami, netoč to. Dělej. Potápět. Tak asi mě Petr steluje normálně.